Každá z planet má svou unikátní faunu i flóru, vlastní povrch, počasí. Tady na Tatooine se můžete dostat do písečné bouře, nebo třeba potkat s Rancorem. Kousek dál se chystá trochu větší bitva. Určitě jste si všimli Darth Vadera, který kromě světelného meče disponuje schopností používat sílu. A když tuhle bitvu nejdebože prohrajete, nic s tím zdaleka nekončí a můžete svá vojska stáhnout. Nejde o to vyhrát bitvu, ale vyhrát celou válku. Takže když se bitva začne vyvíjet ve váš neprospěch, dáte rozkaz k ústupu, nebo můžete své vojska rovnou navodit a odletět s nimi zpátky do vesmíru. Ta bitva pokračuje, opět máte plnou kontrolu nad všemi jednotkami, ať už jde o jednotlivé stíhačky nebo třeba celou flotilu. Protože teď hrajeme za Imperium, máme v záloze Hvězdu smrti. Na galaktické mapě, která čítá přes 40 planet, plánujete další útoky. Zabrané planety poskytují různé bonusy a generují kredity, za které můžete vyzbrojit armádu a s ní expandovat do dalších oblastí galaxie. Teď se zkusíme vrátit na Tatooine, který obsadili rebelové, ale pokud všechno půjde podle plánu, s Hvězdou smrti je vykouříme z jejich děr jednou provždy. Tady už se nám Hvězda smrti blíží. Takže hra se odehrává mezi 3. a 4. epizodou. Ano, začíná v podstatě několik let před 4. a pokračuje starou trilogií až k jejímu závěru. Což znamená, že potkáte spoustu dobře známých postav a jednotek. Pohled si můžete přepnout do pohledu kamery uprostřed bitvy, který nabízí zážitek podobnější kinu, kde můžete spokojeně sledovat, jak se celá situace vyvíjí.